Dobrý den, vážení diváci. Majetkoprávní odbor Městského úřadu Tachov a bytová komise Rady města Tachova upozorňují žadatele o byt na povinnost aktualizovat svoji žádost o nájem bytu do termínu 30. listopadu 2015. Údaje uvedené v žádosti o byt, včetně jejich změn, je nutné aktualizovat písemně v uvedeném termínu, jinak bude žádost o byt podle článku 3 odstavce číslo 4 zásad hospodaření s byty v majetku města Tachova vyřazena z evidence k datu 31. prosince 2015. Informace je možné získat na majetkoprávním odboru Městského úřadu Tachov v Hornické ulici číslo popisné 1695 v prvním poschodí, kde je k dispozici příslušný tiskopis. Tento tiskopis naleznete také na webových stránkách města na adrese www.tachov-mesto.cz. Děkuji za pozornost a přeji vám příjemné prožití druhého prázdninového měsíce. Na viděnou.